Tenisový klub Radegast z Rožnova pod Radhoštěm byl pořadatelem druhého turnaje Beskydského satelitu, třídílného seriálu, který začal v Zašové a končí příští týden ve Frýdku Místku. Je určen mladším žákům a žákyním. Do soutěže dívek nastoupilo 18 hráček. V tomto utkání prvního kola na sebe narazili domácí Drápalová v červeném proti Svobodové z tenisového klubu Natali z Mostkovic u Prostějova. Drápalová z pořádajícího Radegastu své soupeřce nadělila 2 kanáry, porazila ji 2x6-0, jenže ve druhém kole skončila na raketě pozdější vítězky turnaje nejvýše nasazené Richterové z rožnovského tenisového klubu. Současně na kortu číslo 2 nastoupila Kramolišová z další rožnovské líhně Tenisu Rožnov proti Skalíkové z tenisového klubu Soláň. Kramolišová hraje v červené sukni, taky nestratila ani gem a zvítězila v obou setech 6-0. Ve druhém kole však podlehla Stejskalové ze Zbrojovky Vsetín. Více se Kramolišové dařilo ve čtyřhře. Spolu s Hendrichovou postoupili až do finále, kde ale nakonec prohráli s párem Stejskalová-Hriciová. V žácích splnil roli favorita Merta z Frýdku Místku, který ve finále porazil Závadu z Beskydského tenisového klubu 2x7-6.